Jak se muž pomstil své nevěrné manželce? Pojďme se na to společně podívat. Dobrý den, vítejte na stránce Shrnutí filmu. Dnes si shrneme nový film s názvem Až do smrti. Upozorňujeme, že v tomto shrnutí jsou spoilery. Užijte si to a nezapomeňte se přihlásit k odběru, abyste mohli sledovat další videa každý týden. A stiskněte tlačítko, to se mi líbí. Film začíná tím, že žena jménem Emma jede ve svém autě. Vidíme ji, jak se v hotelovém pokoji setkává s mužem jménem Tom. Společně se napijí, ale Emma se zdá být roztržitá a řekne Tomovi, že se už nemohou vídat. Tom se jí snaží přesvědčit o opaku. Dozvídáme se, že Emma je vdaná a má s Tomem poměr, a proto se s ním rozchází. Emma odchází a jde do manželovy advokátní kanceláře. Sekretářka předá Emmě kytici květin, zatímco ona čeká na Marka. Mark je úspěšný advokát. Emma uvidí na manželově stole policejní spis a tajně nahlédne, o co se jedná. Najde v něm svou fotku, potlučenou a pohmožděnou. Mark komentuje Emmy šaty, že nemá ty, které chtěl, a říká jí, že by se měla před jejich schůzkou převléknout. Páni, to bylo neslušné. Zeptá se, co má v ruce. Je to fotka násilníka. Řekne jí, že útočníkovi byla zrušena podmínka. Oba nastoupí do výtahu, aby odjeli, a narazí na Toma. Vážně? Spíš s manželkou svého šéfa? Emmy na úzkost začíná stoupat, protože musí s Tomem předstírat, že se neznají. Je to trapné. Emma se převlékne do červených šatů, které si vyžádal její manžel. Mark přistrčí Emmě přes stůl červenou sametovou krabičku a ta v ní najde ocelový náhrdelník. Řekne jí, že představuje jejich 11leté manželství, je silný jako ocel, a nasadí jí ho. Ona na oplátku odhalí svůj vlastní dárek, pár lístků na Super Bowl na jeho oblíbený tým, ale on je odmítne se slovy, že ten rok stál tým za houby. Jak nevděčné. Jako, takhle by to vypadalo, kdyby lidi byli, říkali pravdu, jo. Já si teďkon vzpomínám, jak jsem jednou dostal od své bývalé přítelkyně, je to asi rok zpátky, a dostal jsem k asi k 23. 22. něco takového narozeninám tričko. Dostal jsem společný tričko, ale na mém triku bylo moje přezdívka, můj pseudonym napsané, jakože Buba, jo. A já si myslel, že to byla nějaká společná vzpomínka, že tam třeba datum, kdy jsme se poznali, nebo něco takovýho, a říkal jsem, že to je trapný, jakože, a ježiš, to bylo hrozný. Já si pamatuju, jak moc toho byla smutná, jako to bylo fakt hrozný. Já se teďkon zpětně přiznám, bylo to fakt špatný, omlouvám se, Kájo, jestli na to koukáš. To je fakt, to bylo, jako bylo to fakt příšerný, jakože bylo to fakt hrozný, jo, jakože takovou nevděčnou reakci, nevím, no, jako přesně se tady vidím, no, to bylo hrozný, a od té doby, jakože jsem si uvědomil, že, jako, no, chápete, prostě, uvědomil jsem si to trošku své chyby, no, jo, dál. Muž naproti v restauraci požádá svou přítelkyni o ruku. Emma se na něj toužebně podívá a vzpomene si na časy, kdy byla s manželem šťastná. Jde na záchod a slyší, jak v jedné z kabinek pláče dívka. Když dívka vyjde ven, vidíme, že je to ta nově zasnoubená žena z dřívějška. Emma jí řekne, že ještě není nic pevně rozhodnuto, ale žena se brání a je hrubá. Mark a Emma odcházejí z restaurace, přičemž Mark nechává lístky na stole. Vážně, to nejmenší, co může udělat, je vzít si je domů. Venku Mark řekne Emmě, že má v kapsách ještě jedno překvapení. A on vytáhne pásku přes oči. Mark je odveze do sněhu, zatímco Emma má zavázané oči. Snaží se ho zeptat, kam jedou, ale on jí to odmítá říct. Emma se začne bát a snaží se sundat pásku z očí, ale Mark jí agresivně zastaví. Nemusel na ní být tak zlý. Nakonec jí sundá a vidí, že se blíží k jejich domu u jezera. Mark jí řekne, že doufal, že by si mohli zopakovat některé z jejich šťastných vzpomínek na dům. Jakmile jsou uvnitř, Mark posadí Emu do kuchyně a znovu jí zaváže oči. Sundá si ji a zjistí, že všude jsou roztroušeny svíčky a okvětní lístky růží. Na stole leží kartička s nápisem Miluji tě z celého srdce, dokud nás smrt nerozdělí. To je docela pěkný, to je takový romantický, to je hezký. Neříkejte, že by to žádná žena nechtěla zažít, jo. Já teda nejsem žena, ale jakože to chtěl bych taky někdy nějakou takovou romantiku zažít. Jenže moje největší romantika byla, když měli v McDonaldu valentýnský meníčko a to jsme si s přítelkyní dali. No, moc romantický to nebylo, přiznávám. Protože byly asi 2 odpoledne, neděle, a lidi tam ještě měli vedle nás dojezdy prostě z předchozího dne skalby, takže tam řvali, smrděli, no, proto nebylo to tak romantický, jak se zdálo. Děsivá ironie, která se v tom skrývá, je nepříjemná. Pokračuje dál domem a narazí na svou starou temnou komoru plnou snímků, které pořídila jako fotografka. Fotografie jí a Marka z jejich svatebního dne a z různých výletů. Vzadu v místnosti čekal gramofon a vedle něj kartička s nápisem Přehraj mi. Emma pustila desku a dům se naplnil hudbou. Vydá se nahoru a po okvětních lístcích růží se vydá do ložnice. Najde tam Marka, který na ní čeká se 2 sklenkami šampaňského. Nabídne jí skleničku. Ví, že to mezi nimi nebylo dobré a chce to napravit. Ó, kéž by to myslel vážně.
Takže co teda, jakože on věděl o tom, že ho podvádí, neví, nebo jakože, dobře, vidíme tady ten začátek, je to zatím docela dobrý, nicméně, jako kam se to posune ten děj, by mě zajímalo, jako jak on na to přijde, nebo on o tom celou dobu ví prostě, dobře, je to film, já to chápu, ale i kdyby to nebyl film, jo, tak prostě nevěřím tomu, že kdybyste věděli, že vás někdo podvádí, tak byste se pro něj takhle nechovali, ne, nebo já bych to určitě nedělal, schválně napište, jestli vás někdy někdo podvedl a jak jste to jako řešili, ale někdy by někdo někdy podvedl, tak to je finito, jakože to je konec prostě, že rozhodně by nebyly takové milovánky a tak, taková věc se nedělá. Já vlastně mám i dokonce jednoho kamaráda, kterého přítelkyně podvedla a já jsem říkal, že finito, že prostě na ní se vybodní, ale on se ani nevybodnul. Já nevím, jakože věřím, že na tady jsou asi takový trošku dva odlišní názory, že jedna bude, že jo, hele, tak to je konec, když prostě někdo podvede, a druhá skupinka bude říkat, že jo, že se to mohlo stát, alkohol, blablabla, já nevím, já tady věci neodpouštím třeba, no. Film se jmenuje Na dosmrti a je to thriller lomeno horor, což je až neuvěřitelný, protože zatím to má spíš na mě takový pocit, možná to nějakého thrilleru, možná nějaká drama, jo, ale 58% není až tak špatný, no uvidíme. No, jdeme zatím dál. Do postele, objímají se a líbají. Druhý den ráno se Emma probudí a zjistí, že Mark sedí na posteli vedle ní. Ptá se jí, jestli se jí zdály krásné sny a jak se jí spalo. Posadí se a zjistí, že je k němu připoutaná. Rozladěná se svého manžela vyptává, ten se na ní otočí a řekne jí, že je čas se probudit. Než se prostěradlem udeří do hlavy, spadnou z postele a Emma křičí o pomoc, když si uvědomí realitu, že je připoutána k manželově mrtvole. Kdyby se to stalo mně, vážně bych se posral. Pokusí se zavolat policii z pevné linky, ale zjistí, že je odpojená. Pokusí se řetěz odstřelit, ale v pistoli nejsou náboje. Dotáhne Marka ke skříni a zjistí, že je vyprázdněná, až na svatební šaty. Za šaty najde trezor. Emma použije svatební šaty a položí je Markovi pod tělo, aby se jí lépe klouzalo. Pokusí se ho odtáhnout dolů, ale skončí to pádem a Mark přistane na ní. Vstane a zjistí, že vstupní dveře jsou do kořán. Zavře dveře a na stole najde svou kabelku. Hledá svůj mobil, ale Mark ho položil do vázy s květinami pod vodou. Emma se ho snaží zapnout, ale bez úspěchu. Zkontroluje všechny zásuvky a skřínky v kuchyni, ale všechny jsou prázdné. Vyprázdní odpadkový koš a najde klíče od auta. Natěšená na možný útěk vytáhne Marka k autu a nastartuje ho, ale zjistí, že z nádrže odčerpal všechen benzín. Tenhle muž myslel opravdu na všechno. Najednou začne hrát rádio a přes hudbu se ozve Markův hlas, což Emu vyděsí. Vysvětlí jí, že to všechno naplánoval, protože Emma byla nevděčná a on se dozvěděl o jejím poměru s Tomem. Takže on to věděl celou dobu, no. Tak tady už to trošku tušíme, ale zatím jako to já jsem čekal, že to bude trošku něco jiného, jo. Že prostě se uvidíme, třeba to má naplánovaný daleko dál, jo. A tohle to byl teprve začátek toho plánu, jo. Protože kdyby tohle to bylo všechno a jenom teď musela přežít, tak by to bylo takový podle mě docela nudný. Takže uvidíme, jestli mu nějaký další zápletky nebo tak. Upřímně řečeno, celý ten monolog jen dokazuje, že ten chlap byl šílený a zahleděný do sebe. Vrátí se do domu a opláchne si krev z obličeje. Zjistí, že náhrdelník, který jí dal, nejde sundat a drží ji na krku. To je zvláštní. Emma se rozhodne zkontrolovat sklep, jenže zjistí, že z nástěnného stojanu bylo odstraněno všechno nářadí. Uvědomí si, že bude muset táhnout tělo zpátky po schodech s sebou a s námahou to udělá. Mrtvá těla jsou těžká, ta holka má pořádné svaly. Křičí na Marka, že je pokrytec, když si vzpomene, jak mu prala rtěnku a třpytky skošil. Vrátí se do temné komory a najde tam společné fotky s Tomem a na stěně obrovskou fotku útočníka Bobbyho. Na něm leží magnetofon s kartičkou Playme. Emma si pustí nahrávku rozhovoru s Markem o noci, kdy ji napadl, což je pravděpodobně způsob, jak se seznámili, protože on byl žalobcem v případu. Emma se rozčílí, rozbije diktafon a strhne všechny obrázky. Když sedí na podlaze, uslyší, že se k domu blíží auto a běží zamknout dveře. Zrovna když je otevírá, uslyší na druhé straně Toma a otevře je jen na škvíru. Díky bohu za pomoc. Ptá se ho, co tam dělá, na což jí odpoví, že mu psala zprávu, že potřebuje pomoc. Řekne jí, že FBI provedla razy v Markově kanceláři kvůli obvinění z manipulace s případy. Emma mu řekne, že mu Mark musel posílat zprávy, aby ho tam vylákal, a konečně otevře dveře, aby mu odhalila svou situaci. Tom je ohromen a dělá si starosti, co má říct policii, protože jejich současná situace vypadá dost špatně. Emma řekne, že je jí to jedno a požaduje, aby zavolal policii o pomoc. Když si jde pro telefon, je vidět, jak se k jejich pozemku blíží další auto. To nemůže být dobré. Zeptá se, jestli ho Emma poznává a řekne, že bylo zaparkované na kraji silnice o pár kilometrů zpátky. Řekne jí, aby zamkla dveře a nechala ho, ať to vyřídí.
Z auta vystoupí mladý muž a tvrdí, že je instalatér, kterého si Mike najal. To bude taky nějaká součást plánu. Tohle to určitě nebude náhoda, tohle to bude nějaký pokračování té zápletky právě. A bude to ještě horší podle mě, že jo. Že se za chvilku třeba začnou rvát, nebo no uvidíme, co se stane. Možná, že fakticky se začnou rvát, že jakože to naplánoval až do takových extrémů, že tam vylákal toho Toma. Myslím si, že jsme na tom. Tenhle ten člověk bude mít za úkol ho zabít možná. Nevím, jako možná, že plácám úplný blbosti, ale myslím si to tak trošku, že jo, protože přece byl to ten člověk, který ho podvedl s ní prostě. No. Tom se ho snaží odmítnout tím, že mu zaplatí, ale muž je neodbytný. Situace se vyhrotí, když Tom začne muže podezřívat a z auta vystoupí druhý muž. Přistoupí k Tomovi a prudce ho bodne. I přes protesty svého partnera rozrazí dveře a my vidíme, že ten, kdo Toma bodl, je Bobby. Jeho partnerem je jeho bratr Jimmy. Jimmy se vyděsí a říká, že neměli nikoho zabíjet, ale Bobby ho uklidní a řekne mu, že musí najít Emu. Ta se schovává za zdí a vyplíží se ven do stodoly pro lodě. Jak to, že ji neslyšeli, jak táhne tělo domem. V jejich motorovém člunu najde kotvu, kterou použije, aby Markovi uřízla prsty a osvobodí se. Jimmy si všimne otevřených zadních dveří a krvavé stopy a tak to jde prozkoumat. Ježiši. No, tak teď už ten děj začíná být trošku strašidelnější, no. Teď už to začíná být trošičku napínavější. Dobrá, pokračujeme. Jako zatím docela zajímavý. Jako zajímavý nápad podle mě. Uvidíme. No, mimochodem, tady ten film je na Netflixu. Tak to je super, na to se dá podívat na Netflixu. A to 2 hodiny 22 minut. Je to poměrně nový. A kdo tam hraje? To jsou dva rozdílný filmy, pardon. Počkej, teď jsem si všiml, že jsou dva rozdílný filmy doslova. Tak to se omlouvám, to je moje chyba. Jo, takže Emma je Megan. Já jsem si říkal, že mi ta ženská nějaká povědoma, ale přiznám se, že moc jí neto. To je nějaká, je 38 let, jo. A je to americká herečka a modelka, no. Jinak další herce úplně neznám, jo. Je tady Megan Fox prostě, no. No, pojďme dál, budeme pokračovat. Zatím dobrý nápad, zatím se mi to líbí docela. Emma se schová pod plachtu člunu, ale Jimmy najde Markovo tělo a jde upozornit Bobbyho. Ten poznává Marka jako toho, kdo je najal. A říká, že musí najít Emu, protože ona jediná zná kód k sejfu, v němž je jejich platba. Vrátí se dovnitř, aby si trezor prohlédli a zjistí, že k jeho odemčení je potřeba kombinace a otisk prstu. Jakmile jsou pryč, Emma si zabalí nohy do pruhu plachty a v lodi najde kanistr s benzínem. Táhne ji ke garáži s úmyslem dát ji do auta, ale Jimmy vyjde ven a ona je nucena lehnout si do sněhu, aby se schovala. Tak jo, ještě jednou. Jak to, že jí... Dobře, jako místy to je kapánek nereálný, protože v tom sněhu by umrzla během asi tak 10 minut, jo. Takže to je jeden takový menší puntík černý, který se mi na to nelíbí, že to je trošku, ale jako chápu to, jo, zase na jednu stranu. A dobrá, pokračujem. Neviděl. Dostane se do garáže a začne tankovat benzín do auta. Bobby slyší, jak se v garáži pohybuje a jde to zkontrolovat. Zahrají si malou hru na kroužek kolem růže, ale Bobby ji nikdy nezahlédne. Udělá díru do jedné z pneumatik, takže se rozplácne. Venku se Emma schová ve sklepě. Bobby si všimne sklepa a jde ho zkontrolovat. Emma se snaží jít nahoru, ale Jimmy je hned za dveřmi, takže Emma zůstane uvězněná mezi nimi. Zrovna když se blíží k tomu, že ji najdou, použije klíče, aby spustila alarm v autě a odvedla jejich pozornost. Chytré myšlení, slečno. Oba spěchají, aby to zkontrolovali, a dávají Emmě čas, aby se dostala pryč. Zkontroluje Tomovo tělo, jestli nemá klíče od auta, a vezme mu boty. Bobby a Jimmy se pohádají, protože Jimmy chce odejít, ale Bobby prozradí, že hodlá Emmu zabít, protože ho na 10 let zavřela. Vrátí se dovnitř, aby znovu prohledali dům a najdou ji. Bobby zamíří nahoru a zaslechne na půdě pohyb. Zatímco ji hledá, Emma vyskočí spoza židle a udeří ho golfovou holí. Propadne se stropem a dopadne na záda, což ho omráčí. Jimmy vyběhne nahoru, aby zkontroloval hluk a dostane ránu ze zadu. Emma ho zamkne v pokoji a dá se na útěk k autu. Do toho Emo, tahle holka má v sobě bojovnost. Málem se jí to povede, ale Bobby rozbije okno a vytáhne ji ven. Uprostřed zápasu se Emě podaří vytočit dekt 911 a spojit se s ním, ale Bobby rozbije telefon dřív, než stihne říct něco jiného než pomoc. Jimmy znovu protestuje, že by měli odejít, dokud mají čas, ale Bobby mu vyhrožuje, že ho zabije, pokud mu nepomůže dokončit práci. Jimmy souhlasí a Bobby Emu omráčí. Emma se opět probouzí připoutaná k Markovu tělu. Řekne jim, že nezná kód k sejfu. Bobby ji informuje, že mu Mark řekl, že je to datum, kdy Emu požádal o ruku, ale ona mu to odmítá říct, protože by ji pak jednoduše zabil. Bobby ji přišpendlí k zemi a řekne, že pokud mu to neřekne, uřízne jí prsty a bude jí mučit, dokud to neřekne. Ona se brání a Jimmy se jí snaží zachránit tím, že od ní Bobby ho odtrhne. Pod postelí najde pistoli a vytáhne ji na Bobbyho, aniž by věděl, že je prázdná. Oba bratři se dohadují, jak situaci vyřešit. Emma jim řekne, že jim dá kód, pokud ji od těla odpoutají. Jimmy donutí Bobbyho, aby pustil nůž a postavil se na druhou stranu místnosti, zatímco on Emu odepne pouta. Jak slíbila, dá jim kód. Když otevřou safe, Bobby v něm najde pilku s vyrytými slovy, že diamanty, které jim slíbila, jsou blízko jejího srdce.
Emma si uvědomí, že náhrdelník, který má na sobě, obsahuje diamanty a oznámí jim, že je nesundá. Takže takhle to pořeče, zajímavý. To je jako fakt dobrý, jako líbí se mi to. Není to úplně totální blbost, je to promyšlený, dává to smysl. Jo, docela se mi to líbí, není to špatný. Jako tohle to bych si klidně pustil, pojďme dál s tím. Uvidíme, jak to bude pokračovat ještě. Bobby říká, že Mark neměl v úmyslu, aby jí náhrdelník odřízli, ale aby jí odřízli hrdlo. To je vážně zvrácené. Prosí Jimmyho, který se jí snaží náhrdelník sundat pomocí štípacích kleští a dalších nástrojů, ale Bobby ho odhodí stranou. Jimmy opět skočí Bobbymu na záda, aby Emu zachránil, a oba zápasí. Tentokrát potyčka končí tím, že se Jimmy omylem nabodne na věšák. Bobby obvinuje Emu ze smrti svého bratra a oba se perou o nůž. Bobby ji bodne zezadu do nohy, ale Emma ho udeří do hlavy štípačkami a připoutá ho k Markovu tělu. Odkulhá pryč a Bobby ji následuje těsně za ní a Marka táhne s sebou. Emma se dostane ven ke svému autu a nastartuje ho. Snaží se odjet, ale Tomovo a Bobbyho auto jí blokují cestu. Pokusí se kolem nich protlačit, ale nepodaří se jí to. Místo toho autem narazí do Bobbyho, ale ve sněhu ztratí kontrolu a narazí do stodoly s loděmi. Bobby se opět zvedne a jde jí zabít, ale když tam dorazí, najde auto prázdné. Emma se vyplazí na zamrzlé jezero a stále se snaží uniknout. Bobby ji následuje a oba se na vrcholu ledu perou. Pokusí se jí probodnout, ale mine a probodne led. Škrtí ji, ale Emma popadne nůž a bodne ho do ramene. Led se kolem něj roztříští a Markovo tělo spadne do vody a stáhne s sebou i Bobbyho. Bobby se chytne Emmy za náhrdelník a stáhne ji také ke dnu. Zápasí spolu pod hladinou, zatímco se všichni tři potápějí dál. Emma znovu vezme nůž a vrazí ho Bobbymu do druhého oka. Jak přijde? Ježiši, to je morbidní, ale hele, fakt dobrý, jakož dobrý i zakončení, upřímně docela. Hodné, plave zpátky na hladinu a snaží se najít otvor. Tluče se o led a pomalu ztrácí vědomí, až se jí konečně podaří prorazit. Vyplazí se promočená a lapá po dechu. Sundá si snubní prsten, skutálí ho do vody a potopí se spolu s manželem. Dá se říct, že manželství ztroskotalo. Emma leží na ledě a snaží se popadnout dech, zatímco v pozadí jsou slyšet blížící se sirény. Dobře, byl jsem si jistý, že na konci v té vodě umrzne. No, jako, nevím, jestli to stihla nebo ne, jo, jakože ta pomoc jí zachránit, ale myslím si, že teoreticky by tam měla umrznout. Nevím, jak to skončilo, nicméně fakt dobrý, tyhle, tohle byl dobrý rozbor. Jakože po delší době něco takového mě baví, jo. Zajímavý téma, zajímavý námět na video nebo na film a zajímavý i příběh, super to bylo. No, jak říkám, film se jmenuje Na do smrti a je na stránce sledování TV, tak tady ho můžete si pustit, za to není žádná pirátská stránka, protože to bych nerad propagoval. No, je to super, za mě dobrý, mám docela z tohohle filmu radost a dobrý pocit, takže pokud byste se chtěli podívat, film se jmenuje Na do smrti, pokud byste se chtěli podívat na původní rozbor, podívejte se do popisu a zatím čau.